pre nás nevšetné bolo, že jen docovatnú dovoľnosť dostal ako privátny diváč. V sredných 70. letách sú one zveštili za veľa privátnych závodov, veľa lepšie zastarať môže, když mu one štátne kupnice alebo to readujú. My nejsme viac žádný privileg měli, ale musíme směli dělat. A když je jen to se ty kusejky činil, kávu jen to nejlépe mohu, poněž ty jene ha tam poskyčují, káma jen to zariadovač alebo jednač, zobu jen ty, jen věste, krok šec dopředka šišou. V letě 85 jsem já na tu ideu šišel, že já moju kupnicu modernizovat. Já jsem ji ulke čeže, to je ta rumnosť ve kočmi byla, že jsme mu tu předávanou odnajeli. A vězo je ta kočma jo po večera dělala a mu byla od rana. A každému zime jsme mu tam stali v zimných rumnošťach. A když jsme mu sviatok činili, pombu odvali ty rumnoště typene, to also ta kočma nejopřede typiva. A tam jsem já na tu ideu šišel, já dom moju kupnicu do mě šetvarič, tam do mě něco se stať. A my jsme 86 jsme započneli, to jsme najprv možno ultovali von. Potom když pundvano ultoval, jen typeno do zimy kvad, po něm Jan to oko obtvoril s drevom, to by ty jara dere se poradilo. A potom jsem já spotal, to also jsme mu tedy ještě na najich blídach předávali, to říká bez kůdžena, to velice tyně, Jean Jort byl, to je občežné, každou hodinu nuc ha on rumovač, ha činč. A potom jsem já dreženách spotal kůdženské tejky dostať. To also jsou one po HO, a tak jsou prine stali. A ja musím na štete maja, da to by to nič dávač. A da jsem já dodržan. A protože jsem se tam hač na té blído prašoval, to znamená, teď nemali podná trava. Dones jsem já ten četu ponankal, protože to obdžive. A já nevím, kiko došel šinkou, jsem já tam dojezd. Zobu já jen dvoje tej kůdženské tejky dostal. Já jsem za počátku každé 4 nežle tam jel, a potom se te čase pokročil, týden se, na koncu jsem já každý den se tam dojel. Donež je ona od samo pravila, nekaj mám já klamu ponu, tyďeš je dostať. A jsem na zbožu dostal dvoje kůdženské tejce. To jsou tedy z Bovarské šišli a jo, v Němcach úplně na nás nejsou žádné tváře neodvali. Že to je občežné bylo, za jen taky než to dostane.